dneska vám ukážu, jak pracuji se země. A pro začátek chci říct, že jestli to funguje mně, tak vám to fungovat nemusí. Jo, takže si užijte video a tak. A budu ráda za komentář a like. Děkuji. Pro vás jsou ohlávku, vodítko další a tušu. Chodíme, když se stojí ona, zastavím, tak já zastaví taky. Trochu prošet, ale to nevadí. To se mohli hrát koně, ano, aby vás nasledoval, takhle. Tak musí vás respektovat a nemůže existovat, že ten koň vás nerespektuje, jinak by to mohlo skončit nebezpečně, kdybyste se s ním hráli. Takže to nechceme. A pro ně chceme pojď, otočku. No? Pojď. Jo? Ne, tak si otočím. A taky. Jo? A chceme otočit také, jakby mě chápete. Takže takhle. Dám pobídku sem. Jo, a hned tak přestanu. Chápeme se. Umět, promiňte se to vlasy. Jo, když já se dosejdu, on taky. Když já se stavím, on se staví taky. Ano? Takže jakoby, chápeme se, ho. Aho. On jde taky. Když já se stavím, on se staví taky. Ano? Takže tady to bude asi končit, protože nebo se natáčet jakoby, když je mokro, že baví. A ona, a není to, že naštvaná, to tak jakoby to až normál, že? A tak no. Takže klidně řekněte, co bych měla zatáčet a zároveň čemu byste chtěli, abych natáčela? Jo, koukejte. Takže jestli budete chtít vlogy a taky věci, tak napište. Já to ráda budu dělat. Práce se mě ještění a starání se o koně. No. Takže, kdo by měla zájem, tak ať napíše. A budu ráda za komentář. Co takové věci. A já se nedotknu. Ovcové. Pa, pa.